Jo, já jsem gotový, vidíte to video z The World of Tanks. Tak to s tankem Super Chaffee, což je Tier 6 americký lehký tank, který byl dán jako odměna veteránům hry teďka někdy konce minulého roku. Tady ten tank by měl správně připomínat starého Chaffeeho, což byl Tier 5 lehký tank, který vypadal vzhledově stejně. A ač to byl Tier 5, tak měl spíš něco jako... No, mohl potkat a běžně potkal i desítky, a myslím, že to nejmenší, co mohl potkat, byly sedmičky nebo takhle. že mohl být jako, na... to, když byl top tier, tak by to bylo v podstatě sedmičkový zápas. Jo, že myslím, že do pětkou by se asi dostat mohl, ale jenom kvůli tomu, že tam byl jako sedmička. Jo, prostě měl, tehdy byly ten matchmaking, byl trošku jiný. A ten tank byl taky jiný, on teda měl ještě méně života než teď, ale měl třeba větší dohled, měl 400 metrů dohled, měl fantastický chování děla, dobrý poškození za minutu a fantastickou stabilizaci. Tak tady ten tank by ho měl taj, tento dávný stroj lehce připomínat. Za mě jsem teda moc tuto volbu nepochopil, protože ten původní Chaffy se vlastně přetransformoval do T37, která toho ducha toho stroje plně následovala a s tím způsobem byla i Lovodos lepší, minimálně než Wargaming párkrát nerfnul, Protože ten stroj měl taky skvělý chování, dělal taky skvělý za minutu, dohled všechno a přesnost i dobrou a mnohem lepší matchmaking. Akorát pak teda Wargaming ji několikrát zhoršil, takže už nemá vůbec zbyl přesnost, navíc pak předělal trochu ty obecně ty stroje, ale furt to dejme tomu tak nějak následuje toho starého čafího, takže nevím moc důvod, proč tady Wargaming přidal tady toho super čafího, měl bych jiný konkurenty, jako třeba udělat něco jako Super LCL AMX který by bylo, jezdil tak rychle, jako jezdil to staré LC, protože to nové LC je skvělý, je úplně fantastický stroj, ale není to ten samý stroj, jako to bylo předtím ani náhodou, určitě ne tak tam bych viděl spíš větší přidám hodnotu udělat nějaký tier 6 LC nebo něco takového. možná až tier 7 by to muselo být. Ale něco takového, Tady jsem fakt to úplně nepochopil a bohužel, co, co, vám řeknu rovnou, tak nejenom, že to tak mi to přišlo zbytečný, ale to zbytečný dvojnásobně, protože ten jeden tank je hodně špatný. Wargaming se asi bojí teďka, že nechce rozbít ty nižší týry, nebo obecně, třeba když přidal nějakou tu A4 kubický lehký tank, bylo taky nějak jako za odměnu, ale tam mi teda unikla, tak ta přijde taky úplně příšernou a tady ten stroj je vlastně to, to samý, tank opravdu není dobrý ani náhodou, on má sice super chování děla, ale tím to tak končí, no bož ty 380 metrů dohle by se dal možná vy, vy, vyzdvihnout a to jsou asi jedin a 10 stupňů skupin děla a to jsou jediný dobý vlastnosti, co tady ten tank má. Jak je to velká katastrofa, protože má úplně příšerný, příšerný, to, poškození za minutu a nabíjení má hodně špatnou, nebo extrémně špatnou přesnost a na lehký tank má i hodně malou maximálku, nějakých 56 km hodině, což komerci s tím, že máte ten stroj hodně velkou věž a obecně není až tak malý, tak je dost blbý, protože se velice snadno zasáhne. Jo, opravdu tady ten stroj není to úplně dobrý, je horší než ta 37, i když tam se dají najít určité výhody, protože tady ten tank má o 10 metrů větší dohled a má troch malinko lepší kamufláž, ale má o strašně moc horší poškození za minutu a o hodně horší maximálku, jo, ta 37 má přes 18 poškození za minutu, tady ten tank má 1500 a jezdí 65, tak ten tank jezdí 56, takže to myslím, že už hodně naznačuje. A nemusíme ani srovnat s tím strojem, dá se to srovnat i s jiným strojem. T20, inčka, což je stroj, který podle mě spousta lidí zapomněla, že vůbec existuje a který rozhodně není OP, tak je striktně lepší než tady ten tank. Není má všechno stejné nebo lepší. Nemá jedinou věc, která by byla horší. Jo, má lepší bržky za minutu, má lepší chování dělal, má lepší přesnost, má no, více či mě, asi o jeden kilometr, ale je furt jako lepší maximálku a má lepší kamufláž, lepší obratnost. No, ta t je striktně lepší než ten tank. ta Ta 37, dejme tomu, je sice o hodně lepší, a má aspoň trochu horší kamufláž a trochu horší dohled. Takže teoreticky je to na spotování horší, když je reálně moc ne, díky té větší maximálce. A ta t je striktně lepší. Protože má, ta má taky těch 380 metrů dohled a má k tomu lepší kamufláž. A to dělo je hodně lepší, má i lepší průbojnost o 10 mm. Takže asi tak, no. ta ten stroj prostě dobrý není a O, ty předchozí odměny, co Urgen by dal, byly mnohem lepší. T-52 to je taky už 6 tank, a ta je úplně někde jinde. Jo, to, to je taky stroj, který bych neoznačil úplně, že byl nějaký OP, ale to je zábavností s tím hraním je úplně někde jinde. A je to mnohem příjemnější stroj. Dejme tomu i ten semičkový Helket, který tady taky není jako s způsobem žádná velká sláva, protože ten český Helket je určitě vůhodně lepší na Simtýru. Ten 7-čkový by měl mít větší průbonost nebo něco, ale taky se to dá a určitě si myslím, že ten semečkový hoket je silnější než tady ten stroj. Ne, že by ten stroj byl nějaký nehratelný, to určitě ne, ale fakt to nejžádná velká sláva a tady mi všechny ostatní lehké tanky jsou lepší. Jo, nebo třeba nějaká 50, 16 je taky lepší, když tam se má, nemáte skupin děla, ale prostě vlastně těžko se hrá stroj, který by byl horší než tento na tom týru. Možná třeba to zmiňovaná A46 ale tu bych úplně asi nepočítal. Já když už jsem o té průbnosti, tak na základní mojici máte 120 průbornost, což jako v pohodě je docela. Co je horší, tak 155 průbností na bombonkách a obecně ta ústěvá rychlost je do špatná, jsem se m s Žádná velká sála není, mimochodem taky o hodně lepší na té 3 se tam má 975 m s takže to je ohr ohromný rozdíl a bude se mnohem lépe díky tomu trefovat, i když oba dva tanky mají špatnou přesnost, takže to je stejně jen na blízko. Jo, a to je že proti té AT8 čas, se snaží mířit a ono to teda někde trochu ukazuje zeleně a mě to v reálně v té byty moc zeleně neukazovalo, tak jsem to ani neskoušel, že ji prostě tady nedokážu probít a tak jsem si řekl, že musím tady využít ty A44. Já jsem to zkusil toho trefit do té se sem nepovedu. Jsem si řekl, že bych ho rád streknul, ale bohužel ten tank má tak malou alfu, že ho nedokážu treknout na ránu. Tak teďka jediná šance, co mám, je se projet a teďka mě netrefil oj, který pál hýtem místo hečkem, kdyby trefil hečkem, tak jsem mrtvej. Ale on to neudělal a nedoměřil, tak já jedinou možnost, co mám, tak ho zkusím držet treknutýho a teď zdržat před tím ojem. Protože no, ten tady na mě je velice najždí a chtěl by mě asi i naramovat nebo něco. Teďka každou už bude nabitý, po asi 20 sekund. A já jsem se tady jen tak tak před ním utek, nebo jen tak tak jsem utek. A jsem měl být mrtvý, co si budeme povídat, ale naštěstí toto ten oj zkazil opravdu hodně. A díky tomu teďka, ať jsme oba dva na ránu, tak jsme dva na jednoho. No když teda jsou tady samozřejmě tři artiny, a jedna artina tam místo toho, aby podpora oj, tak tam útočí. A já se teďka snažím obtáčet. Jo, tady do boku, kde má těch 100 metrů, tak to není problém, ale ten předek a zadek to už tak slavný není. A ani s těma bombonkama. A teď si musím, musím, si dát velký pozor, aby se do mě ani trošku ne, ne to, ne, nenarazil, protože to by mě zabilo. A co se mi podařilo se mu vyhnout a dorazil jsem ho ještě předtím, než zvládnu naramovat a do 44. Mezitím naše... Naši spojenci zvládli zabít tu M44 a ty dvě M44 zabily, bohužel je pak je. Což ona je to taková typic, taková klasika na tom týru 6, zase jsem to dělal týru 6 docela dost a uh, je naprosto běžné, že je ve hře pět, uh, m44 v průměru. Myslím, že to je takový průměr. Ono se něco co divit, on je to nejhranější stroj, který není prémiový. No, můžeme asi uspekulovat proč. No, pokud to nevíte, tak je to kvůli tomu, že nechutně OP a velice snadný na hraní a docela dobře se s ním vydělává. A myslím, že možná v okamžiku, kdy už je tady to video vydané, tak už Wargamingu snad nerfnu, tak uvidíme, no, protože ty roky terrorizoval uh, ostatní tanky a kudíme se mu dočká z Ono přece jenom mít Artinu, která má lepší bušní zamrtu než všechny ostatní, co po ní následují. I desítková je trochu divný. To je jako kdyby tady ten stroj měl lepší poškodní za minutu, než má desítkový a devítkový americký tank, tak by to asi taky bylo trochu divný. No a já tady to hraju na jistotu, já jsem to snažil se objevit. Oni byli tady v tom koritu, tam s nimi bohužel nemůžu nic moc dělat, kromě toho, že tady spotnu a já to nechci ani riskovat, takže mi dokonce i spotnu i přes ten cache tak to je tolik asi k té kamufláži tohohle stroje a k tomu keři. A já tady nechci nic riskovat, zbytečný to je, my kepujeme, oni musí něco udělat a roku to kepuje a 30 sekund vyhrám, pokud mi nevědou. A proč bych to já riskoval, že Kdybych tam riskoval, zajel tam a zablebně, tak pak jsou dva na Aroko a jedno může schytat ránu, druhá to může resetnout a případně vyhrát. A to já riskovat nechci. Takže jsem se tady na ostý strany, kdyby náhodou výjížděly to resetovat, což oni nedělají, oni se ani nepokouší vyhrát tu bitu. Teďka už víme jasný, že to nestihnou, tak jsem tady víc vykouknu, abych ho aspoň trefil jednou, dvakrát, protože vím, že už je tady ta to vyhraná, oni se ani nepokusili tu bitvu vyhrát a díky tomu jsem to tady pak na jistotu dohrál a tu bitvu jsme vyhráli. V téhle bitvě se nepřátelé pokoušeli využít díry v naší linii, která tam skutečně vznikla a já jsem se díky tomu té rychlosti a díky tomu, že koukám na minimapu přesunu, tu díru zlepil a měl jsem z toho pak pěkné skóre, když jsem mi tam podařilo překvapit jumbička, požel jsem mi tam překvapit tu TC8, to dostalo ode mě tam hodně nařezáno. A pak i ty kávedrojky a to AMX. -ko. Takže ta by se nakonec skončilo pěkným vítězstvím pro náš tým. I když jsme měli tu horší stranu, pro nepřátelé udělali chyby, které jsme tam byli já a především Škorpion schopni využít a potrestat je. Takže pokud se vám tady to video líbilo, dejte like, já jsem Gotvy a napište mi vy, co si myslíte o této mapě a tomto story. Ciao!